čau lidička, se vás zdravím, já jsem ProGamer.cz a je tu se mnou Hosan. Čus. A vítáme na našem kanále z GTA 5 a z blbostí hlavně, protože teďko vám ukážeme největší krabicu, co existuje. On bude letět letadlem a já budu na něm. OK, takže to bude fakt pecka. Takže budu na tom. Kámo, už se těším to, jak mi nakope prdel. Ale jeď pomalu, jo. Počkej, já nemám padák. Počkej, já nemám asi padák. Tak ti vejde, tak nástup do toho letadla a vystup. To by tě to mělo dát. Fakt? Aha. Tak počkej, OK. Takže nastoupím. Hej, nebo chcete se dostat do zadního prostoru toho letadla? No já to je glitch book, já vím, ale počkej, pojď sem. Jo, počkej, já nemám padák, ale. To nevadí. Hej, počkej, mám padák, něco pravo dole mám. No to tě ten padá. A jak se obnoví? Jak si ho dá na sebe? Normálně to pak skočíš a otevřeš ho trouhelníkem. Počkej, ale já spadnu. Počkej, já spadnu určitě. No, počkej, stůj! Stoj! Počkej, vrtule, fuj. Hej, počkej, zkusíme to znovu, já to chci zkusit. Pičo! Ne, prosím, kámo, mě to zabíjí, já chci mít ještě peníze a všechno. Počkej, pozor na vrtuli. Kámo, jak chci teď... Hej, zůstaň na tom čumáku, tady zůstaň. Tak jo, počkej! Já si zapnu něco jak first person a pojedeme. ale nesmíš otáčet, musíš se aspoň dostat na vrch, no. Hej, já vidět tvůj zadek, takhle. Tak jo, já vystrčím hezky. Jeden. Hej, kámo, nechceš, aby jsem šel dozadu? Hej, já bych chtěl, abys šel do toho zadního prostoru. Tak jo, tak uděláme ten glitch. Okay. Ale počkej, jak půjdu potom ven? No vlastně pak vypadneš stejnak, ale dívej, pak akorát půjdeš takhle dopředu. Jo? Jo, tak jak to mám udělat? No, nastup. Počkej, nastupuj. No a běž. Jsi tam? Počkej. Jsem tam. Tak letíme. Letíme. OK. Pomoc! Já jsem spadnul! Pomoc, já nikam, já ten... Počkej! Kurňa. Já tady ležím. Já nic nevidím, já jsem se buknul, já tady furt ležím a nemůžu vstát. Já to vím. Pomoc! Počkej. Hej, mě to zabíjí, buzerante! Pomoc, nehejbej se tolik! Pomoc! Mě to zabíjí, kurva! Fuj! Kamo, jeď trošku dolů, aby jsem to... Nebo aby mě to hodilo prostě nějak dolů. Dělej! Udělej nějakou otočku nebo něco. To mě ještě zabije víc! Já jsem chtěl udělat tu otočku, ale to by se asi moc převrátil. Ty kráso. A má tady udělat tu otočku, ale. Tak nic, no. A to letalo! Já tě vidím. Kámo, tak to je Magor. OK, já zavolám auto a pojedeme zase na to letiště. Nepůjdeme prostě na server na můj, nebo co? Ne, budeme na ten. A tady to. Hej, ten Franklin je taky to, co teďkon pozvu. Tak on tu teďkon je, koukni. On tu teďkon je můj, hej, je tu to, myslím, že Franklin, nevím. Teďkon přesně nevím, jestli tu je Franklin.
Teď se odpojím. No, tak on je level 109. No. Jo. Nejrychlejší auto ve hře, tak nastup. Na PS3. Jo, nejrychlejší auto. Tak ale když tak mi ji půjčíš. Jo, tak mi ho můžeš půjčit. Půjč mi to, půjč mi... Ne, půjč mi to auto. Ne. Prosím. A povol mi Když to. tady machnovat ze zbraní? Je. Jo? Povol mi to, povol mi to! A ti dáme čas s RPGčkem. Můžeš, no. Jo, povol mi to a... Hej, chápeš, že já ti střelil mezi nohy a tebe to zabilo na pany? Tak asi aspoň k tobě sednu. Kde seš? No, nastup! A já chci řídit. Nigo, ty mě nebudeš zabíjet. To jsi posral. Jak to tady normálně hraje furt? Já vím. Protože jsi na klaxonu, už ne. Můžeš střílet RPGčkem. To bude sranda, až to vybuchne to auto. Já se úplně sranduju, ty vole. Já jsem Já tě... tě Ne, nezabiješ mě. Ale zabil jsem tě, nebo ne? Ne. Ach, to... Až mi povolíš to auto. Povol mi to auto, jinak tě budu zabíjet. Povol mi to auto, jinak jsi mrtvý člověk. Konečně si zničil to posrané auto. Musí si to potom opravit. To nevadí. A já si zavolám moje auto. Tak, už si zavolám, mám svý auto. Hej, OK, zavolej auto a jedeme někam, OK? A kam? Aha, tak to dojdu. To je tady kousek. No už mám auto. A nebo tady zabiju policajty a vezmu si jejich auto asi. A nezničím to auto, já mám jediný auto v garáži, jo. Jich mám spoustu, ty si je to můžeš dovolit zničit. Ale já mám jedno. Hej, Franklin se to připojil. Pojď nastup. Kam chceš? Dej GPSku. Hej, aha, policajti, ale je tu Franklin, kámo. Tak to jsem zvědavej, tyjo. Tak jdem. Ta věc se ti bude moc líbit. A co to je? A nic, taková bučená věc. Takže tím pádem velký auto obrněný. Ne, Ty vůbec. vole. Kam jedeš? Policajti mě tady trefili. Jeď, kámo, uchyle! Ty má gore nestřílej ještě, no 3 hvězdičky, tak teď tam nejedu vůbec. Hej, vypni světla, dělej, vypni je. Hej, zaplať Wanted. A jeď tam. Jo, jen se tam musím nějak dostat. Můžeš máčknout tu R2 a věď to už sakra. No, vidíš. Je zima. Co? Ty tam jdete, nebo? Tady dávají do prdele střechy. Je zima.
Už to tady je skoro. Já dělám kraveny teďko. Můj hezký velký tank. Kde? A tank tady, já jsem si, že ani tank není tu. Hej, počkej, stůj. Já ti uzvu jedno kolo a budeš jezdit rychleji. Proč? Jak jako rychleji? Prostě pojedeš rychleji, vole, jak ti to mám říct. A proč? Stůj! Nechci! Ach ti dávě nechceš, mám ti to odpálit? Ale proč? Tak pojď sem, vole, předkem, já ti akorát uvedu jedno kolo. Ježiši Kriste, tady to celý vybuchuje. No tak si pole prdel, já jdu od tebe, pryč, teď mě nechytneš. A to, že mě nechytneš nikdy. Když to je pomalý a hovno, tak asi ne. A ty máš zase dělo. Sakra mě už vidí, sakra! Já musím pryč. Já musím pryč. Počkej, kde je on? On je tam. On mě vidí. Ne. Táhni. Jo, pryč! Odsuň pryč! Pryč! Kurva! Jinak jsem to platil, já tu opravdu, takže... A kolik jsi platil? Já nevím, nějakou tisícovku. Takže mám 1000 něco. Jo? Co? Ty máš těch 3000, jenom mě to je 1000. Tyhle, proč mě zabíjíš? Já mám taky zbraně, víš, ty kokoté. No? Já mám taky náboje, víš. Taky něco je, víš. Říká ti to něco náboje, který stále mi hodně, ty vole, do jedné zbraně. Mám jich tam hodně, ty vole, jako nasráno. No a už moc ne. Měl jsem tam 3000 a už tam mám jenom 1977. Polip mi prdel. Oni se zabili. Chceš mi to říct? Chceš pak poslat náboje? Nebo chceš je dropnout? Ne, od tebe nechci nic. Ne. Od tebe už nic nechci. Proč? Nechci. Já si brdě. Ne. Já padám! No, aspoň dobře ti tak. Ne, to není moc dobře. No, hurá, spadnou do ty zasraný vedy. Konečně. Konečně nás nebude otravovat. Co? Otravovat? Nikdy. Konečně. Ale víš, že ten tank umí jezdit. A i do hluboké vody docela. Takže já ji tady rychle projedu. A co, že mě nikdy v životě nezabiješ? Už se mi to jednou povedlo. Ale už se to nikdy nepovede. Protože ty mě nikdy v životě už nedoženeš. O co? Je, skončí co? Můžem se vsadit. Oni. Oni s tím traktorem. A- Taky oni. A ty mě furt chceš zabít, veď? I když jsem tě nikdy v životě nechtěl zabít, ale dobrý. Ty taky oni. Jak furt dává těle těm uhni. Furt uhni, ty vole. Ty taky oni. Jak furt dává ty uhni to a teďkom pojede fízl. Pojď fízla, ať řekne uhni. Oni. Jak chceš ten tank učit? Chtěl bych, no. Ale nebudeš mě zabíjet, OK? Proč bych tě zabíjel? Hej, tak já zavolám na stranu, já tě nehodím, potřeď. Hej, vylez z toho tanku.
jo, no, tohle je velký komando, vole. Bac. Jo, počujte. Hej, kámo, počujte. Hej, zavolej Lestrovi. Hej, víš co se musí říkat na vrtulníky, spadni, ne, uvnitř. Bum. Hej, jak se zabil? Já nevím, ono to jak celý vybuchlo. Ten tank, jak to hoří, ty vole. A ty... Počkej, já se tě zeptám, co teda mám zavolat za to, za speciální vehikl. Za tank. Takže, budu mluvit, OK? Tank, Luxor, letadlo, vrtulník, letadlo, loď. Víš co chci? No. Chci vrtulník, který má jako rakety a kulomety. A počkej, a chceš jít druhý? Ne, já chci helikoptéru, která má rakety a to. Rakety a kulomety. A jdu do tebe. A jich je docela dost. No, vem si to celý, ale to nepotřebuji. Svítící krabičky. Já budu chodit za tebou jako králík. Ještě, more, ještě. A tady máš celý AKčko. Já mám AKčko. Dropni to. Ježiši, kdo mě střílel? Dani! Vy všichni! Ej, zavolej mi ten vrtulník. Zavolej mi ten vrtulník, dělej. Čekej. Chceš to AKčko, nebo ne? Tak mi dej to AKčko, to co máš ty, a chci mít ještě ten vrtulník. Ten vrtulník, který má rakety a kulomety, jo. Proč ty zbraně nejdu droupovat teď? Stůj. Však se mu dá říká stůj. OK, bude. To jak se to jmenuje? Ježiš, ty do mě budeš střílet tím malým kalibrem, tady máš RPGčko. Nechápu, proč do mě střílou ty jejich flusačkama malinkýma. Já mám to. Zastav to zasraný auto. Já chci tu Helinu. Zastav to auto. Pojď sem. Ty vole, nikdo nezastaví. Teď tam nesedu, teď tam máš policajty. Hej, pojď, pokud si tam sedneš, já zavolám Lestrovi a odvolám Fízly. Chceš? Přestalo už je jsem pryč. Aha, no, ok, dobře. Tak šup, dělej. Chci Helinu. Je tady prostě svítí sem. Aha, to byl vrtulník. Chci Helinu. Helikopteru, nebo vrtulník. Poplos a vidíš, že ti prdel. Tak jo, prosím, a byliš mi ho. Dělej, jak ty ten vrtulník! A zastav! Zastav! Stůj! To je pedofil. Ty vole. Pedofilové, stůjte. OK, tak počkej, já si upravím autíčka a... Tu Helinu chci! Dělej. Na chůl se pro ně jede, až budeme mít auto, OK, takže... Okay, čum, jo? Chceš mít auto? Tak já ti ho zařídím, čum. On je hodnej tento pán, čum, jo, jak hezky zastaví, tak. Děkuji, ženská. Tak, děkuju. Hej, jak je tenhle pán hodnej, že? Díky, ženská. Jo, díky, utíkáme.
Díky, ale té tvé šunce nepojedu. Ale aspoň je to obrnění trošku. Má to velký kola. Jasný, Hamry obrněný jak svíňa, vole. Jo! Sorry. To jsem nechtěl. A ne, Báka, to sorry, opravdu, omlouvám se. Já chtěl víc! Chceš přirazit víc? Jo, pojď, dej mi víc. Hej, ty demente, vole, mě teď nějak zmítně. No tady je jeden bůh, že když si zavlaš auto a ještě ti nedojde, vole. Tak ty demente, vole, hele, díky. Tady je nějaká baba. Hej, prosím, Díky já za- chci tu Helenu. Tak popros, a když mi prdel. Prosím a vyližu ti prdel. Přes kameru, ne, vole, přes webku. Ty vole, Hej, můžeš... co? Čum, jaký dám na frak, dívej, čum, jak mi mrdne. Ej! Pojď mi, vole. Hej, ne. Hej, počkej, já ti dám světlo, dám ti světlo. Tak pojď. Už to bacha, si neuvěřím. Tak kde to je, čuk? Já ti osvětluju. Počkej. Já ti osvítlím na dálku, jedeme. Ani svítím, nevidíš. Hej, bacha, vole, musí do mě zdrsnout, ono to nevědět. To je nějaká, je to nějaký auto pro, vole, nějaký postižence, vole. Nevím, ale bouknu do stromu. Ej, dej mi tu Helenu, jo, potom, prosím. Jo! Strknu tě do... Hej, dík, co to už drsnutí. Ne, já padnu. Hej, počkej, a jsem tam. To drcnutí pomáhá, co? Hej, víš, že to moje auto je obří teréna. Hej, prosím, dáš mi tu Helenu. Ježiši, A tě otočím. jak jsou otevřely ty dveře. Jdeme. Kde je ta Helena? Kousek. Ale prosím, sedni si potom vedle mě, jo. Jsi dement, ne, vole. Co nebudu se dát vedle tebe. Proč? Protože máš tam 2 místa vepředu a pak 2 místa, kde si sedeš na bok. A já budu sedět na bok. Tak jo. Já tě vždycky vystrčím, pokud budeš mít problém něco věct. Máš kšáp, ty vole. Ty vole, to je nejrychlejší auto ve vytáčku. To víš, že jo. Hej, můžeš na mě počkat, abych ti mohl pomáhat? To auto je docela pomalý, kvůli tomu, protože je to tankovní auto. Jdeme. Počkej, viděl jsi to? Viděl jsi to, jak to normálně vyjelo? A jedeme, kámo. Kam jedeš? Já to chci projet, vole. Tak jo, tak počkej. Zůstaň tam, já tě tam vyjedu, pojď. 3. Jedu! Je to co, vole? Počkej, zkusíme z toho předku dělat tu, vole. Tě úplně Raketu! Jo, vole, děláme z toho prostě tu raketu. Jak ty tu Helenu? Tak počkej. A rozjeď se víc. Ještě dělej. Teď, rychle, teď. Tlačím bobky! Hej, já se rozjedu víc, čum, jo. Ty vole. Já si myslím, že za chvíli odpadne jedno kolo, ale... Jedu! Aha, dobře, a pojď, jo! Vole, right! To auto je dobrý, počkej, já jedu k tobě. Jedem! Hej, čum, za chvilku jsem u tebe, čum, jo. Hej, tohleto auto je určený na wallridy, vole, vidíš, jak tím přijedu tu zeď. Jo, a čum na mě, jo. Wow! Víš?
vole. Já jsem že hej, pojďme to ještě víc máčknout. Ne, pojď, ale ti to hoří už. No a... Jo, hoří. Kde Už ti to hoří, kámo, no ti to hoří. si dáš, ne, akorát to kouří, vole. No kouří, no. A kde je ta Helena? Hej, jak to jenom taková raketa, pičové. No teď právě úplně budeš jezdit úplně jako raketa. Hej jo, To jo. hej jo, jde to trošku rychleji. Jenom trošku, ale. Hej, koupí si pak 4 kolků za nějaký, já nevím kolik to stojí. OK? Jo. A Tak pak, hej, za Helenu! Hej, a když ču na to kolo, vole. Ukaž, vole, to chci vidět, počkej. Počkej, to nevidím. BUM! Ještě byl, ale to záchový. Ono to hoří. Tak kam, kámo? Říct kam mám jet. Aha, až tak blízko, jo. A ty jezdíš takovýma sračkama, jo. Ej, ale počkej. Ale nech mi tu Helenu, please, jo. Tak pojď. A jak si sedneš, jo? Ty si sedneš takhle. Jo, už tomu chápu. Počkej, můžeš i vedle mě? Můžeš i vedle mě? Hej, počkej, odleď, ta Helena zmizla. Hej, ne, pojď za mnou, tady to letadlo je pro 2, dělej, jdeme. A tady to je taky pro 2. Třeba tohle je lepší, ale, dělej. Nebudu, tady to je lepší. Já tě budu sledovat. Hej, ale tady to nejde střílet, ale. No nic jsem ti to říkáš, jak zmizlo, tak dělej. Ne, já poletím za tebou. Ne. Jedeme, pojď. Hej, počkej, já si na tebe sednu. Jsi debil. Počkej, já chci zkusit. Počkej, já se otočím a sednu si na tebe, čekej. Počkej, poleď, počkej, a pomalu. A ty se na tebe sednu, pojď. Tak Pomalu. to ještě víc zvedni, hej, zvedni to ještě. Jo, teď. Počkej, a musím se na to, ale ono to jde, jenom potřebuješ se na to sednout lépe. Kámo, počkej, pojď. Já! Jedem, pojď. Ty vole, počkej! Uaaaa! Já! Kámo! Vidíš, to je zadní křídlo? Ukáž. Pojď za mnou, ču na to. Jděte úplně moju. Počkej, se na to sednu, počkej. Počkej, já na to sednu. Čekej, počkej, pojď sem. Ne, už ne, dělej, letíme. Pojď tam. Já tě znásilním. Jo, hoří ti to, pojď. Na něj. Kulomety. Už padá, už se to neví. Jo! Sasek killet. Počkej, cože? On přežil? WTF? Cože? Počkej, to chci vidět, jestli... Nepočkej, to je nikdo jiný. Nech tě, prosím, nezabij mě. Please, nezabij mě teďko, je tu kámoš. Dobrý. Hej, Zabo, on do mě střílí, Zabo, to je kámoš Franky a Zabo. Tak to posral, to bylo tvůj helikoptéra, vole. Nebylo. Ode mě má rád, ale mě zabil, tak podle mě to chtěl úplně. Podle mě chtěl znásilnit, ale jinak, jiným stylem. Hej, kde? Já si koukám na mapu. Pojď. Pojď, kámo, pojď. Kámo, pojď. Zemře, chci. Ne, počkej, ty furt natáčíš. No, furt no.
solidáky, kámo. Dostal. Hezky dostal. A jdu hledat zase na mapě. Mám auto. Odplata, zase sladká. Sladká jak mě. Já si s ním hraju. Ne, nebudeš si s ním hrát, hezky nastoupí se mnou. Ne, já ho mám Já rád. ti dát svou velkou okurku. Zase je tu, hej! Nastup! Počkej, já ho chci jenom najít ještě. Naposledy. Kde je? Když tak já tě k němu dovezu. Počkej. Kde? Pš. On se spadne k nám. Tady, pojď. Chcípni. On chcípne. On je můj. Cože? WTF? On se odpojil. To já jsem si říkal, že má zaplý mod menu, tyjo. Vole, kdyby jo, tak vole, tak okamžitě, vole, by dostal banana. Banána by dostal. Banána do pusy. Hezký banánek v čokoládě. Tak jo, takže lidi, tohle by jsem se asi prozatím rozloučil. Kraveny jsme natočili, aspoň nějaký. Natočíme určitě dneska zase Uncharted, protože mi to stejně vypneme a natočíme Uncharted. Takže tak, natočíme nějaký Uncharted a tak. A možná pokud budou nějaký dobrý odběratele, pokud dostaneme 30 odběratelů, natočím úplně se všema divákama na této kanále GTA 5 s Hosanem, že jo? Jo. A to je moje. A mě vybratuje. Hej, můžu si zalétat? No hej, nastup. Já chci právě že něco zkusit. Protože, počkat, to nevidíš. Tak počkej, já si tam na to sednu, jo, počkej. Hej, ale tady tím to půjde, počkej. Jo, a stoupni si kolem té turbíny. Jaký turbíny? Proč? Protože asi než poletíš, tak asi nevím. Ježiši, ty demente, já bych se tady, víš. Jo, tak počkej, tak jdi pryč. Tak jedeme! Hej, dej R1, aby ses tam opřel. Jak jako Erina, jo. No R1 máčku. Vidíš, teď funguje to. Jo, jedeme! Kámo, tohle není hra se mnou. Hej, tak dělej normálně už nastup. Tak počkej ale. Já tě to ženu. Jo, mám to. Ne! Budu tam jít, počkej, já to chytím. A tohle naposledy. A do piči. A teď to zase chytím. A tohle poslední video. Jo! Tak, teď to dám. Kámo, poslední život mám! Tak tady máte tento díl z GTA 5, tak čau! Čau.